Tak jo. Maki, ano? Já jsem stál na místě a najednou začal se na mě spavnul strom. Prostě vyrost. Nevadí. Čus se za Švrinka a dneska další video z dalšího One Bloku s modama s Maki. Čusík. Dneska lidi, máme tady zase úplně totální novinky. Tam koukám zase Villager, nás hezky okukuje, protože se evidentně hezky vyspal, protože byla teďko noc. Dneska máme tady úplně zase upgrade, nebo update tady v naší krásné zoologické zahradě. Ježíš Maki, počkej, jestli něco vyrostlo, nebo? Vy vážně vyrostly dva stromy teď vedle sebe, vážně? Tak to dobrý, ne? Jako jo, čuž na to úplně jsou přísně vedle sebe. Máš tu, máš sekerku? No, tak můžeš se do toho hezky vrhnout. Já to pak tady ani nemůžu ukázat, jak to tady máme hezky udělaný, děťko, z minula, že jo? Pardon. Hele, už to krásně mizne. Hele, tady už teda to lidi, počkej. Jo, tady hodíme. Jenom jeden, jo. Jenom jeden. Jo, jo. Máme to tady hezky jako uspořádaný, minule to teda byl v tom hrozný chaos a hlavně tamhle Maki už zasadila bambus. Veď. Bambus. Je Maki hrozně oblíbený bambus. A jo, mám to takhle hezky uspořádaný. Bohužel Maki, nevím, jestli to teda bylo v tom videjku, ale Maki bohužel musela zabít psa, protože jak jsi byl trošku jako agresivní, no. na tu lamu vlastně, on furt neustále na ní jako vrčela, lama furt neustále po něm flusala, takže no, museli jsme to prostě nějak pořešit. Tak či tak, ale dneska možná se ptáte, co budeme dělat, protože vlastně maximálně, co můžeme dělat, tak můžeme maximálně jako tady kácet, kopat furt neustále ten prostředek, ale já bych právě chtěl dělat dneska trošku jako něco jiného, protože jsem se koukal do modů a v modech máme i zároveň to, že máme tady mod s názvem Create. Já jsem zapomněl úplně totálně jméno toho modu a jde o to, že v podstatě tady ten mod vlastně přenáší úplně jako reálnou fyziku do Minecraftu, což je úplně jako zajímavý, že vlastně třeba Maki, čím jako bychom dneska začali, je ano. To, že si dneska vytvoříme vodní mlýn takovej, jako v podstatě, který kolem něho opravdu musíš dát tekoucí vodu, aby se začal jakoby točit. A vlastně tím, jak se začne točit, tak nám to začne vytvářet nějakou jako počáteční energii, což nevím teda zatím, k čemu teda jako budem používat, ale samozřejmě hodit se to určitě bude, že? Tak to je super, ty jo, ne? Jako, no vypadá to zajímavě, jsem o to celkem zvědavý, hlavně protože potom to bude takový už jako víc složitější a složitější, víš, že se na to bude nabalovat víc nějakých třeba jiných modů, takže uvidíme co a jak. No, vrhneme se teda nějak do toho lidi, ale samozřejmě pokud se vám velký líbí, hoďte samozřejmě like jako vždycky a mrkněte se, když tak kdyby náhodou na náš merch, máte to tak tohle popisku videjka. Mrkneme se teda nějak na to, já se teda tady za to koukal, vlastně abychom si teda vytvořili tady nějaký tohoto vodní kolo, tak potřebujeme vlastně si vytvořit nejdřív takový jako podkolo, large cog wheel se to jmenuje. A to ano. Se dělá právě z nějakých prostě klasických ouků, z batnů a z nějakého andezit eloje, jakoby nějaká slitina to je. Ta se ano. Vytvoří teda jednoduše ze dvou andezitů a dvou iron nuggetů. Takže Maki, zeptám se, máme iron? Jo, dám tě tady vypejkat. Potřebuju jenom jeden, vlastně. Tak jsem je dole, se podívej, ne, doprava. Jo, dobrý, tak jeden iron nugget, nebo nugget, jeden iron, z toho mám teda 9 nuggetů. Takže mi stačí právě tohleto a vezmu teda nějaký ten andezit a spojíme to teda s tím. Vezmu si takhle ty dva, tak počkej, krafťák máme, ne, vypadni, tak dobrý. Já jsem si myslel, že bude chvilku utíkat. Tak, takhle to teda nějak spojíme a máme teda andezit alloy. Tohleto teda mám potom spojit teda se dřevem. Ale už se mi tady dokonce něco nějaký advancement otevřel teďko zase další. Z batny se Maki dělají prosím tě z normální klasického oukovýho logu? No z dřeva klasického. Nebo z plenku? Z plenku. Právě nejsem moc jakoby jistý, tak počkej, já si na to mrknu. Jo, fakt že jo. Sorry, já jsem si fakt reálně myslel, že se to dělá normálně z těch logů. Ale jsem rád, že nedělá. No. Ježišmarja, tak Václav teďka se zase bestyť. Maně lidi ho teďka zjistí. V jeho, v čemkoliv. Bože. Teďko potřebuji ještě oukový sleby. Nekoukej furt na mě, já ti nic nedám na obchod, bože, nemám žádný věci. Furt na mě Maki čumí. Dělám teda plenky, jo, plenky, udělal jsem slaby. Takhle otočím a vezmu si tady jeden ten large cogwheel a mám water wheel, jo, mám vodní kolo. Bez legace, Maki, pojď, hele, tady to položíme. A čuš, jak vypadá? Už se jdu podívat. Takovýhle bobří kolo. Je hustý. A ono fakt se rádi začne hejbat, jakmile kolem toho dáme prostě vodu. Jo. Ok. Jenže nevím, jak to prostě nějak dál pořešit. Nicméně tady k tomuhle tomu, potom se nám díky tomuhle tomu otevřel teda jako nějaký další jiný quest. Encased Fun se to jmenuje.
Což teda, no, mám teda dojem, že tohleto právě, to kolo, mám napojit právě na tuhletu věcičku. A ta teprve začne vytvářet právě tu energii. Takže, okay. Potřebujeme nějaký zase věci z toho andezitu. Vypadá to, že dneska budeme potřebovat hodně, hodně andezitu, ale uvidíme. Já teda to koukám, potřebujeme jeden ten cogwheel, ježišmarja, to je zase z andezit eloje. A zase nějaký batny, jasně, a vytvoří se nám jich 8, aspoň na jednu stranu docela fan, že jich bude dost, no. No možná, lidi, dejte mi možná chvilku, já to zkusím jak teda vykraftit, protože tady těch věcí, co tam budeme do toho potřebovat, bude možná jako docela ještě jako dost, takže dejte mi možná chvilku a nějak to teda dáme dohromady. No, teďko teda už se dostávám teda k poslední věci a to je teda to, že já potřebuji teda maky nějaký kladivo a musím teda dát to nějak dohromady. Prosím tě, mám dotaz, máme string? Jo, tak tím bych si, i když možná... Já si myslím taky. Ne, dohaje. My jsme ho zlikvidovali předtím na postel, myslím. No počkej, Adík, máme vlnu, tak to vždycky ono by to možná mohlo jít z vlny, ne? Ale no tak, proč ne? Bože, mě přijde, kdyby si hrál Minecraft poprvý, lidi. Ale myslím, tak v některých modech to jde, chápeš? No ano, jenom v některých, ne ve všech. No, tak právě, já jsem to chtěl zkusit, ale bohužel to teda taky nefunguje, no. Chtěl jsem to zkusit prostě jako, no tak, jako co s tím mám dělat, že jo? Nic, v tom případě teda potřebujeme jeden string, ale to teda bohužel teda teď nevím, jak teda máme jako zařídit, protože já chcem vytvořit string, počkej, já se schválně podívám, jestli se to nedá nějak jako udělat, přímo jeden string. Wow, industriál, Maki, dá se vytvořit zvony, dá se vytvořit. Jo. Ze dvou vln, nebo pardon, z jedné vlny, když ji dáš do krafťáku, tak dostaneš nějakou jako fluffy puff se to jmenuje, jako jak nějaká, nevím, prostě vlnová koule. Ano. Tu vlnovou kouli, když máš dvě, tak ji dáš vedle sebe do craftingu a máš to jeden string. Cool. Jo a já si víš, na co jsem se teďko podíval? No. Že já v inventáři mám už další dva, takže mám teďko tři. Je dobrý, jsem demenium, nekoukám, no. No, teď už jsem teda spokojený, že už máme konečně všechny věci. Maki, kam se dá ten krafťák? Mám u sebe, hned ho tam dám. Někam mrzký, prostě někam tady k nám. Tam. Jo, děkuji. No a já to teda dám teda konečně teda dohromady, nebo pardon, já teda nejdřív si teda samozřejmě musím ještě udělat to kladívko. Takže vezmu si ještě dva irony, ty máme teda tady, tak. No a dáme to teda nějak dohromady, hele, tady dám tady jeden ten string a tady dáme teda dvě tyčky. A ano, mám takovýhle kladívko. Teďko si teda vezmu ještě, no bohužel teda docela dost teďko ironu, omlouvám se. No, dobrý, jenom 4, tak to není zase tak hrozný, ale vlastně máme teďko malky už jenom 10 ironů, bohužel. To nevadí, to nějak vymyslíme. No jasně. Tak a jedno po druhým vlastně předěláme právě na ty ironové pláty. No a teďko to teda konečně můžu dát teda nějak dohromady. Počkej, co tam teda má být ještě ve prostřed? Jo, zase jenom to je ten andezit eloj. Dobře, takže andezit eloj do prostředka poprosím. Tam kolem toho teda dejte ty pláty a máme jakoby něco, co se bude teda točit a vytvářet potom teda nějakou tu energii, dávat to nějak dohromady. No, bude to teďko docela jako chaos. Takže tohle dáme sem, tohle tu dáme věcičku do prostředka, nahoru dáme tohleto a na ty strany dáme tenhle ten cogwheel. A mám to. Encased fan se to jmenuje. Dobrý, Maki, kam to teda dáme, že bychom to teda samozřejmě nějak jako napojili k sobě, ale potřebujeme teda nějak vytvořit nějakou tu tekoucí vodu. Napadá ti něco, jak to tady nějak teda postavit? Já nevím, tak klidně bych vlastně tady jakoby v podstatě tu nepotřebuješ, jakoby, aby ti stála, tak jenom ani půjdu dolů směrem. To je pravda, viď? Ale že bych to možná asi dal nějak jakoby takhle, co ty na to, že... Okay. Jo, tak on to má být obrácený, asi předpokládám. Hele, já furt přemýšlím tady, jak to nějak jako pořešit, ale říkám se, že kdybych dal třeba jeden blok tady, no. Takhle kolem toho, tím pádem by ta voda tekla takhle krásně teda dolů, jak říkáš. Ano. A tady bych do tohohle teda dal teda to vodní kolo, tak by to teoreticky fungovat mohlo. Funguje to? Nefunguje to. Kurňa, tak... Jo, já vím proč, já jsem totiž tu vodu tam ucpal teďko. Jo, vidíte sami, že já jsem to teďko tady jakoby ucpal. A nebo to má být, vidíš sama? Jo, ty tam chceš vyskočit, viď? No, koukám. Já podle mě musím to dát o jeden blok vedle ještě. Aby ta voda jakoby se toho jenom lehce dotýkala. A proč tady dole máš jakoby ten blok? Jen tak. Tak to zkus kváně zjít. Jo, hele! Nech to takhle. Vylez nahoru. Oh, cool, ono se to hýbe.
Proč jsem říkala, že klidně to můžeš jako pustit až úplně směrem dolů, jakože by to vytýkalo. No jasně, já to tak udělám, že já to dal tady dole, tady mám dole děuru, víš, pod tím ještě. Ale to je cool, češ na ten vzduch, jak on to takhle tam jakoby se hejbe. Nicméně nevím, jak teda potom to teda nějak jakoby napojit na to, abychom teda z toho získávali nějakou elektřinu. No, uvidíme. Tak či tak, tohoto se nám vyřešilo, já jsem z toho dostal jeden iron ingot a... Tady zároveň hned další quest, co se nám tím otevřel, se jmenuje Early Ore Processing a to by nám mělo dělat to, že by nám jakoby mělo drtit to nějaký orečka automaticky. Takže v podstatě tohoto by mělo být, ne že by nám to asi nejspíš mělo teda vytvářet energii, ale mělo by nám to jakoby pohánět takhle samo o sobě nějaký jako potom stroje. Dobrý, tak já teda zkusím teda vytvořit právě tady ten nějaký ten millstone, nevím jak to teda mám to do toho samozřejmě do toho napojit, ale lidi, držte mi palce, nějak to snad zvládnem. Vypadá to, že bych měl mít asi nejspíš úplně totálně všechno, tak schválně to pojďme dát teda dohromady. Uvidíme, jak se mi to teda podaří. Tohle to myslím, že jde sem a pak potřebuji jeden gravel tady dolů. Ne, tak teď mám možná opět totálně blbě, wait. Musím teda... Ne, nemám to blbě. Tak v čem je problém? Tak jo, lidi, už vím, v čem je problém. Já dement jsem tam měl to gravel místo dioritu nebo nějakého gravelu a takovýchhle různých nějakých jiných vlastně sutin. Takže jo, teď by to mělo být podle mě v pohodě. Jo, ale millstone. Vypadá to jakože docela dost divně. Nevím, jak to teda mám, jako kam to teda mám napojit, jestli... No tak asi ne, já nevím, okej, pojď mi helpnout, já fakt nevím, hlavně potřebuji když tak i tvůj krumpáč, protože já nevím, toto ano. By nám mělo, předpokládám, nějak jakoby asi drtit něco. Mhm, ale moc to teda nefunguje. Ty jsi to vypla? Ne. Aha, ono to zmrzlo. Dobře, já tam dám tapčku. Ona ta voda zmrzla, kouto by to sakra napadlo. No a teďka potřebujeme... Co jsi s tím udělala? Ty jsi to zničila, viď? Ježíš Maria, dobrý. No tak a my jediničku věc, co potřebujeme, tak tam dát crushed iron ore. WTF. Jo, tady v tomhle tom. Jo, ty to dáš jako do toho. Nemáme nějaký klasický normální iron? Jakoby nevytěžený? Já jsem všechno vytěžila. Kurňa. No, nebo tak dobře, tak já tam dám nějakou jinou, nějaký jiný orečko, že bych tam dal. Copper třeba? Jo, některý tam jsou nevytěžený. Pojďme to schválně vyzkoušet. Bože, podle obrázku mi to ukazuje tam tak, že to mám teda prejít dát takhle tady nahoru. A nefunguje to. Já právě nevím, jak to mám propojit prostě s tím, aby jako víš, jako jak to myslím, jakože jak to propojit právě s tím systémem. Nevím, tam právě jako žádný takovýhle jiný obrázek jakoby není, no. Tam jenom jakoby jenom ten stroj, jako když to tak blbě jako řeknu, jo? Jen ten stroj tam je tam v tom obrázku a to je všechno, ten, že se tam točí do kolečka, no. To je trošku jako teda záhada, anebo je možný, že teda ten kopr teda se nedá jako dělat, jo. To taky je jedna z možností. Jako já nevím, no. Hele, jestli chceš, tak pojď teďko tady momentálně teda minovat a prostě... Nějak to jako bude muset vyřešit, dokud teda prostě nebudeme mít iron tady. A skrz redstone tam nic nepíšou třeba, já nevím. Ne, vůbec. Toho to by právě nic s redstonem právě nemělo být, víš, spojený. Počkej, a proč jsi dělal ten button? To bylo do craftingu, nic víc jenom. Maky tam více, prostě dát k tomu button. Ne. Dobře, tak ne, tak hele, zkusit se to musí. Jinak máme tady toho, Číču. Proč se dostala ta tvoje mrňavá slepice, která je fakt jako moc hezká, proč je Nevím, máme tady lidi duhovou slepici, jo, že to není fakt jako hrozně hezonka. No nic, Maki, teďko ti dávám svolení, aby si minovala. Konečně, viď, já vím, jo! Wandering Traveler, ok, no Trader teda, ok, počkej, co nabízí? Za emeraldy, že nám jenom bude prodávat různý věci, no to je úžasný. Problém je trošku v tom, že nemáme vůbec jako žádný emeraldy, ne? Vendo, nevíš, kde máme ty lasa, který jsme udělali? Já mám u sebe. Uvázej si hezky kravičku, nechceš uvázat i toho villagera? No, to myslím si, že nejde. Maki, já už jsem to asi pochopil. No, povídej. No tak to je docela ještě hodně zajímavý. Máme tady pejska. Máme pejska, kde? Tady máme pejska, tak já ho uvažu, jo? Čau pejsku, dobře, tak ho tam hezky uváž. Povídej. Já jsem teďko slyšel, jak vrčel.
Prosím tě, pojď za mnou. Čuč na to, prosím tě. Ty, jak to takhle máš, jak máš tu vodní kolo, tak můžeš z druhé strany dát nějakou tyčku. A na to to uděláš, jasně. Přesně, na to to tam dáš a musíš tam dokonce na to teda dát samozřejmě i nějaký teda to kolo. Nebo kolo. Tak si to hlavně rozšiř. Vidíš to? Jo, hele, tohleto. A samozřejmě to musíš teda nějak potom jako i přetáčet. Jo, aby si to měla napojený nějak teda jako do toho. Jenom teda teďko přemýšlím, jak to teda samozřejmě pořešit, no. Tak, okej, okay, pojďme se teda do toho nějak teda vrhnout. Já jsem teda tadyčko na to koukal, přesně jak by to teda nějak asi mělo jakoby stát. A já bych to mrsknul nějak třeba klidně takhle. Ano. Tak takhle teda zrovna jako teďko ne, takže Maki, potřebuji, abys mi to ničila. Nechci si udělat krumpáč? Mohl bych, no, viď? No to by bylo užitečný. Dokonce tady mám potom i takovýhle ještě velký, jo, ale... Jako velký kolo. No, velký kolo a já přemýšlím, tím dokonce to můžu takhle teda jako napojit, jasně, ale já bych to potřeboval napojit nějak jakoby ze zhora, aby si to v podstatě jakoby přetočil, jestli mi rozumíš, jo, já už asi vím, no. Máme oslíka, oslíku, pojď. O, máme oslíka. Oslíku, pojď. A dej za kamarádama, pojď. Ježišmarja, pojď. Až dál nemůžu. Hele, já to teda zkusím hodit třeba takhle. Co se stane, když teda... Ne, to je moc vysoko tím pádem, takže já to potřebuji dát o jedno níž. Sakra, já si jdu udělat ten krumpáč, už mi to fakt štve, jak neustále to kopu rukou. Ne, nalaz, mám. Dobrý. Tak, konečně mám teda krumpáč, děkuju. Děkuju, Maki, že jsem si ho mohl ne, udělat. Ne, on neprojde ven do mě, byly zálama, mě byly zálama. Kurňa. Maki, konečně se mi podařilo propojit dvě kola. Vidíš to sama? No. Konečně to je propojený, ale já teďka přemýšlím, jak to je vlastně do toho zapojit tohleto, i když teoreticky já bych mohl udělat ještě teďko to. Mě teďko vlastně napadlo, že jsem celou dobu takový dement. Ne, takhle to nefunguje. Jak myslíš, že by se to dalo propojit teďko tady do tohohle? Vlastně stačí, kdyby se to dalo teda... Nebo... Minutku. Já když tady to kolo dám do řitě, tak já ho dám... A dám ho dolů. Ještě ne, toho to malý nechci, bože, jak má tady, těch mám tady víc, jak je to hrozný. Ne! Okej. Tak teď jsem to propojil možná až moc. Furt to nejde, viď? Furt to nefunguje. A! Musíte být na straně. Jo, takhle. Aby to jakoby do sebe zapadalo. Hustý. Ale tím pádem vidíš, že by to mělo fungovat. Tak počkej, zkusíme tam teda dát ten kopr? Tak, prej ne. Kurňa, jak to? Ale co tak jsem koukal, tak když tak pod tuhletu věcičku, pod tejhle ten drtič, tak když tak potom můžeme dát nějakou čestku, do který bys to automaticky mělo potom dávat. Ano. Ale bohužel teda musíme tam dát asi nějaký jako přímo věci, které jako s tím, jako, jak to říct, fungujou. Je! Zap to! Zombie, malej villager, tam ho už, já nevím. Ježiš, já se vždycky trefím do tebe totiž. Já jsem si říkal, proč furt neustále mám jako nějaký damage, no. Jej! Velký, já nemám vozík. Dobře, tak to já taky nemám, ale. Ale dobrý, máme teda druhýho villagera, takže Maki, budou děti. No, spíš nejdřív musíme udělat nějaký místo tady pro ně. Chápu. Tak nemám udělat lodičku? Jo, dej ho do lodičky. Já to tady zatím rozšířím. Dobře, hele, on už někam má... Trajda, Maki, on tam šel, hele, je vedle tebe. Zadělej to. Je to hotový. Vlastně, tak dobrý. Jo, vlastně jo. Je to hotový, paráda. Maki, máme včeličku. A nemáme kytky. Nemáme, kurňa. No hlavně nemáme nikdo by měl spát. Ne, ona zase šla dolů. Proč ty včely jsou tak pitomí? Maki, Iron, mám tady Iron, konečně se spavnul a... Maki, mám další mulu. Mul... Hej, co s těma budeme dělat? Já nevím. Nevím, jídlo ti nedávají. K čemu jsou dobrý lidi? Na maso. K čemu jsou... No, nedávají maso. No vlastně pravda, to je pravda, lidi napište nám do komentářů, k čemu jsou dobrý muly. No, Maki, mám teda ten iron, pojďme to schválně vyzkoušet. Dobře, mulu, ty si chodí kde chceš, už nemám laso. To ale nic nedělá, já tady něco koukám. Crushed iron ore. A to se má dát tady do tohohle? WTF, tak jak to má teda fungovat, bože? Jo, počkej, víš ty co? No. Ještě teďko napadlo, nemá se to tam do toho hodit. Jo. To by dávalo smysl, viď? Maki na tam teďko fajtila. Schválně, hele, já to tam do toho hodím. Fakt, že jo? No má na fera, to prostě máš do toho jenom hodit a ono se začne, daj to, no má mlejt v tom, jak v mlenku na maso. Super, myslím si, že až tak blbý nejsme určitě.
No, i když... No, bohužel ano. Já mám pejska! Já chci srandu, já chci taky pejska. Nemám pejska už další. Hele, získal jsem z toho teda Crashed Iron Ore, ano. Takže máme, Makine, jak má ty šípy v sobě, mám teda další quest za sebou a Maki, další věc, ano. Co bychom potom tady z tohohle módu měli udělat, taky nějaký Crashing Wheel, což jsou teda dvě kola, které kolem budou naproti sobě a budou to drtit v tom sobě, jakoby. Ještě už zní strašně složitě. No zní no, ale jestli to takhle samo o sobě všechno pojede a že vždycky k tomu jenom přijdeš a hodíš to do toho, nemusíš se o to starat, tak je to vlastně v podstatě celkem jako easy business. No nic, ale tohoto řešit asi dneska už nebudeme, lidi. Dneska jsme to udělali až. Trošku jsme se věnovali teda úplně totálně zbrusturovýmu módu, který je celkem docela dost těžký, lomenou chaotický, ale věřím tomu, že třeba příště bychom to tady mohli nějak zase trošičku roztáhnout jinam, s jiným směrem a uvidíme, co a jak se nám třeba podaří. No, uvidíme. Takže pokud se vám videjko líbí, hoďte samozřejmě like a uvidíme se příště u dalšího dílu. Tak zatím a čus. Čus.